Pořád je polo, natáčel. Vyrazíme dál, ne? Jak jste plavali? Je to. Já naposled zadem v Feďovi, no, o těch schodech, no. Tak ty jsi šel po schodech, No. a já jsem tě nadeplaval ze zhora. Já jsem to viděl a svítil jsi mi tam. Ty vole, to byla bomba. Jo. To bylo tuze krásné. To bylo tuze krásné. Tohle teda nevím, jak vypnu. Svou nesvítím. To je úžasný. Akorát mě došla. Bezva, to je nějaká... To už nesvítí, tak je zde na hovno. No, to nezavazí zase. Zbytečně. Do prdele. Světla jedna blbý. Doufám, že bude svítit. To už by bylo dobro. Tohle nesvítí. Tohle svítí. Aspoň se tady fakt nenudím. Vypadá to, že bude funkční. Počkej, ale tohle... Jo, to svítí. Takže tuhle beru.